Tak krásné dobré ráno. Já jsem tady takhle po dlouhé době nenamalovaná. Ale já jsem se rozhodla, že bych vám postupně natočila takový, dejme tomu třeba týdenní vlog, po dlouhé době něco trošku zase jiného. A dneska je teda sobota ráno a já se chystám na snídani. A tentokrát se těším na lívanečky. Já vám ukážu, jaký si teďka dělám. Já si teďka dělám tady tyhle ty lívanečky od Fit Day. Jinak nekoukejte, já jsem si včera při převlíkání gum, respektive výměně gum, zlomila nehet. Ale je to tohle ten balík od Fit Day, jsou to čokoládové lívance. A jsou strašně jednoduchý na přípravu a mě to baví právě z toho důvodu, že to je strašně jednoduchý a rychlý, protože prostě jenom smícháte ten prášek s vodou nebo třeba s mlíkem a uděláte si ty lívance. A oni sami o sobě nemají nějak extra výraznou chuť, ale jakmile si tam tomu dáte všechno, co máte rádi, nějaké ovoce, třeba arašídový máslo a nevím co všechno možného, tak jsou fakt jako výborný. Takže tohle téma je teďka oblíbená snídaně, kterou se ráda o víkendu dělám. A já vám sem hodím i slevový kód 10%, který když zadáte, tak právě třeba na ten váš nákup u Fit Day máte 10% slevu. A oni tam je všechno možný. A teďka mám oblíbený i smoothie a takovéhle věci, takže jsou. A ranní kontrola. Čau, Majo. Čau. Vypadají dnešní Fit Day lívance, jak můžete vidět, já jsem si tam rozmačkala úplně krásně zralý banán, mám tam chia semínka, datlový syrup a mixitel od Mixitu s temnou, nebo tu tmavou čokoládou, takže já se do toho pustím. Dobré ráno. Já už jsem se vám včera neozvala, protože já jsem včera odpoledne odjížděla společně s kamarádama do Terezína na únikovou hru, která se jmenovala Brána. A že už jsem na nějaký únikovce byla, ale byla to naprostá pecka. Bylo tam asi 17 místností, strávili jsme tam něco přes 2 hodiny. A nestihli jsme to teda v tom požadovaném čase do 2 hodin, ale bylo to naprosto skvělý. Fakt jsme si to mega užili a pak jsme ještě jeli na Véču, takže skvělý den. No a dneska je neděle, 6 ráno. A já se jdu namalovat na soutěž, protože dneska odjíždíme do Teplic na další soutěž s tancováním. Já chtěla ještě ukázat, my jsme si včera s Verunkou ještě dávali takhle dárečky, protože jsme se strašně dlouho neviděli, takže taky ještě jako vánoční, plus ona měla i narozeniny v prosinci. No já jsem včera od ní dostala tady 2 produkty od manufaktury. A je to teda 7 kráska. A tady to je odličovací mlíko a tohle to je sklizňující pleťová voda. Takže jsem na to hodně zvědavá, protože jsem dlouho od manufaktury nic neměla. A ona ví, že já mám hrozně ráda Lush. Takže většinou vždycky od ní dostávám Lush. A tady mám Once Upon a Time tělový krém. A je to teda limetka a citron. Nebo silice citronu. Poznáší citrony, nebo jak je tam napsaný. Já to asi neotevřu jednou rukou. Já to zkusím takhle otevřít. Uvnitř to teda vypadá takhle a hrozně hezky, příjemně to voní. Takže to mám velkou radost, že tady mám takovouhle věc od Laše. A tady mám mejdlíčko, takový citrusový taky. Je takový zeleno něco. A to už vyndám. Vypadá teda takhle. Taky krásně citrusově voní. Takže mám velkou radost, jsem dostala takovouhle nadílku ještě včera, takovou dodatečnou. Tady jsem vám chtěla ukázat, jak nějaký kosmetický produkt.
jsme totiž takový amazonky z džungle, takže jsme vždycky takovýhle jako flekatý. Plus linku a zlatavohnědý stíny. Máme i nakrpovaný vlasy a to mi budou dělat holky až na místě. Já se vždycky takhle maluju doma, protože už jsem hotová a můžu se pak věnovat holkám a začít líčit. Takže dneska tak a všechno už mám zbalený, teďka se nasmírám a pak pro mě přijede trenérka Verča. Přijela z teply ze soutěže a jak jste mohli vidět ze závěru, teda ale s telefonem, protože foťák jsem sebou fakt nebrala, protože my vždycky ty věci máme někde daný, abych nerada o ní přišla. Tak jsme si konečně dneska přivezli zlatou, takže mám obrovskou radost. A mám tady teda zlatou medailičku. Tady je. Kráska. Takže obrovská radost a konečně jsme si ji dovezli. Tak krásné odpoledne, já jsem se vám neozvala už vlastně ani včera, protože včera byl taky nemá úplně obyčejný den. Byla jsem v práci, potom jsme jeli nakoupit, já jsem byla u doktora ještě kvůli tomu mýmu krku po angině. No a jela jsem na trénink, takže tam jsme si to užili, oslavili jsme to naše první místo, takže paráda. No a dneska je úterý, ne, takže včera bylo pondělí, dneska je úterý, už to mám zmatek těch dnech. No a my jsme dneska byli s mamčou na nějakém vyšetření, já jsem musela být jako doprovod, takže jsme nebyli v práci ani jedna. No a přivezla jsem si dneska kytičku pořádnou, první na balkon, tak se vám musím pochlubit. Pořídila jsem si fuchsy takhle na balkon, takhle zavěšenou, mám z ní obrovskou radost, hrozně se mi líbí. Má krásný ty kvítka. A je to takhle první kvetoucí kytička. Já mám jinak už koupený, tamhle je zavěšený jeden, prázdný. Ale mám koupený právě tyhle ty zavlažovací truhlíky. A do které chci taky kytky a budu sem dávat, ale všichni tvrdí, že to je nejlepší dát snad po třech zmrzlejch, takže tak. A ještě jsme kupovali teda šeřík, protože máme tady před barákem i vzáru takový tmavě fialovej a brali jsme tam takovej bílo-růžovej, plus ještě bílej dostaneme od babičky s Ditou. Takže máme zásoby. No, protože dneska krásně, tak já určitě mířím na zahradu, protože tam mám nějaký sazeníčky, který bych potřebovala zasadit. Mrknout se zase na zahradu po dlouhé době, takže určitě dneska to velký zahradní. Plus jsou dneska čarodějnice, takže určitě jsme máme pořízený muštičky nějaký a plánujeme nějaký vohýnek menší, takže určitě i něco takovýhle, ale rozhodně jdeme ven, protože je krásně. Jinak dneska, jak jsem čekala, tak jsem měla sebou teda dvě knížky. Měla jsem tady tuhletu rozečtenou Ginny na pořád a vzala jsem si sebou i tady slepou mapu od Mornsteinový. No a Ginny jsem dočetla a rozhodně se můžete těšit na video pak přečteno, že je to hodně zajímavý a jako pěkný čtení a na slepou mapu se už těším. Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa, v dnešním dne, dneska je neděle. A já se teda musím přiznat, že natáčení vlogu
není vůbec snadný, protože já momentálně fakt nevím, kdy jsem točila naposled, co jsem točila naposled a podobně. Takže to bude trošičku zmatečný, ale dneska je teda neděle. Já už jsem tady oblečená, přichystaná k odchodu a my dneska jedeme tady do zahradnictví v Chabařovicích, který je docela vyhlášený, že je fajn, pěkný, je tam i nějaká kavárnička. No a já potřebuju konečně pořídit věci do mých zavlažovacích truhlíků, aby jsme to měli hezky na balkoně, tady tom hlavním, který už jste mohli taky vidět. No a vyrazíme teda směrem tam, takže vás vezmu s sebou. Jinak teda počasí venku nic moc, ale já se vám chtěla ukázat, co jsem si teda vzala dneska na sebe. Mám takovouhle košili FNF-kovou a mám i tady tuhle žlutou bundičku, kterou mám taky z FNF-ka. Mám ji v několika barvách, protože jsou úplně skvělý. Mám ještě černou a hnědou a klasika černý kalhoty, takže to je pro dnešek můj zahradnický outfit. Jo, tak já mám tady tuhle jak černou, tak žlutou a mám i takovouhle hnědou, takže jsem si kupovala v FNF-ku v Tesku tyhle ty dvě, tři stejný a jsou úplně skvělý, jako ty křiváky, nemají chybu na jaro, na podzim. To je prostě věc, která se onosí a unosí. Tak my jsme tady, je to tady teda úplně mega obrovský, vůbec se nevěděl, že to tady existuje. Můžeme vybírat. Podívejte si ten modílek, jako všecko k tomu, boty, holínky, rukavice, taštičky, to je hustý. Aby jsme toho prý neměli málo, tak ještě vybíráme nějaký sazeníčky. Semínka, prý já jsem sazeníčko. Tak tady mají obrovský výběr semínek. Strašně líbí tady ty různý sošky na zahradu, podívejte se. Mají různý zvířata, ale věc, kterou rozhodně chci, je trpaslík, protože jsem vždycky říkala, že na zahradě chci mít trpaslík. Jako podívejte se, on takhle visí na houpačce, ten je krásný. Tady z těch houbiček, ty vypadají jako pravý, to je prostě skvělý, mně se tohle to strašně líbí, on je to hrozný kiček bič, jo. Mně se to strašně líbí a na tu zahradu se mi to prostě hrozně líbí. Je to roztomilý, takže já jsem na tady ty kraviny, no. Tak my máme nakoupeno, no. Masakr. Teď to musím nějak dát do auta. Mám tady prostě 32 muškátů. Tady jednu závisnou. Dole 70 litrový. Co to je? Hlína asi na muškáty, substrát. A tak, no. Takže parádička. Hezky. Tak my jsme zpátky doma. Jsem teďka trošku zadechaná. Všechny kytky jsem nechávala dole i s tím substrátem a nevím čím vším možným. A mám tady nějaké věcičky, co vám ukážu, co jsme koupili. Jinak teda to zahradnictví je naprosto božský. Pokud jste někdo z Ústí a z okolí, tak prostě v Chabařovicích jmenuje se to jiná zahrada. A je to nádherný, obrovský prostě zahradnictví, kde mají totál úplně všechno. Fakt neskutečný množství a výběr a nádherný to tam je. Je tam i kavárna, ale to jsme nějak už fyzicky nedali, protože jsme jeli ještě někam jinam. Takže určitě doporučuji se tam podívat, pokud scháníte nějaký kytičky a nějaký doplňky takovýhle do zahrady, do bydlení, nevím čeho všeho možného, tak
suprový to tam je. Tak mimo jiné, my jsme byli i v Deichmannu, mám časy konečně po 100 letech vybrala dvoje boty, jsem jí donutila a já jsem si teda koupila taky, jsou to nějaký tyhle ty Fifth Avenue a jsou teda takový, já to bych říkám minimalistická bota. Jsou to takovýhle jednoduchý ťapky, které jsou ale kožený. Mně přijde taky minimalistický, takový prostě takový jiný. Mám časy furt nevěděla rady, jestli se jí líbí nebo ne. A mně se teda moc líbí. A myslím si, že snad i něco vydrží. A nechala jsem si je tam rovnou i naimpregnovat. Což je asi nějaká nová věc v Deichmannu, že oni tam mají stroj a za 90 korun vám to tam rovnou i naimpregnujou, pak to musíte nechat doma jenom jako vyčichnout. A mělo by to vydržet nějakých prej 6 týdnů, něco takového říkala paní. No normálně podívejte se, my jsme tam dostali k tomu i vínko. Sice je teda polosuchý, což já mám ráda sladký vína, ale tak s něčím se to dá smíchat se sprejtem nebo s kolou asi. A takovýhle vínečko, tak jsme říkali, že se ožerem, že jsme si pořídili boty. Mám čas si totiž strašně dlouho přála. Tady tuhle tu krabici, kterou tam měli. Měli tam různý typy, různý barvy. Ona teda si asi bude podle mě barvit, protože stála asi 190 korun, ta krabice dřevěná, tady ta. Nevím, na co to chce, ale vždycky to strašně chtěla, takže si ji pokonečně pořídila. Já tady mám zelený umělý kytky, protože já to mám ráda a teďka bych ráda si zazelenala koupelnu. Mně se líbí taky takový koupelny, kde mají tu zeleň uvnitř. A musím zjistit, jestli i nějaký živý kytky zvládnou takovou jako tu vlhkost koupelovou. Ale momentálně jsem si vzala tady tyhle ty listy. Tenhle ten teda stál 69, je takový dlouhý, takže to bych tam chtěla někam umístit. A tady to kapradí stálo po 12 korunách, takže to jsem si tam vzala. A mám časy vzala tady růži, protože ona tam má takovou kytku dole u sebe, tak si to tam zakomponuje. No a co dál? Prosím vás, držáky na truhlíky. Vzala jsem tyhle, vůbec jsem nevěděla, který vybrat. Měla jsem to naštěstí i změřený. Snad to udrží, jako stálo to 25 korun snad, tady to mám ten duopak. Musela jsem jich brát 8, že mám 8 truhlíků, takže tak. Vzala jsem si dva vosky, neodolala jsem. Tenhle ten je, ježišmarja, to nevidím. O, teď mi to padá, tenhle ten první je Seaside Woods, hrozně mi to vonilo, až jsem se divila. A tady to jsou nějaký broskve nebo něco takovýho, zaostři se. Jo, grilovaný prostě broskve s vanilkou a fakt oba nádherně voní. Měli tam jako výběr i svíček, ale to jsem si nechtěla brát, protože jsem viděla, že takže tam necháme buví kolik. No, protože tady mám tady tu hortenzi a okradla jsem si na to jiný květníček, tak jsem jí vzala tenhle ten krásný květník, který stojí 39, teda plastový, ale mně se strašně líbí. Takový pletený je, takže to mám radost. No a samozřejmě jsem nesměla tam nechat našeho zahradního skřítka, co nás bude hlídat takhle na houpačce. Z nás já vím, že na to někdo není, ale já to miluji a já jsem vždycky říkala, že kdybych měla zahradu, že tam prostě budu mít nějakýho skřítka, protože prostě není zahrada bez skřítka nebo bez trpaslíka. Takže nenechala jsem ho tam, mám z něj velkou radost. To bylo všechno, já to tady teďka všechno jdu pofackovat, povybalit a dnešní úkol je jasný, prostě dodělat truhlíčky a potřebuji to už dneska udělat, takže. Práce jasná. No, tak my už máme hotovo. Muškáty jsou připravený. Mám teda růžový a lila. Tady ještě visí jedna kytka. A zatím je nechám tady, protože mě všichni varujou před zmrzlýma, že to mám radši dávat až po nich. Takže je tady teďka uschovám, pak je dám pěkně na balkón a ještě vás vezmu na zahrádku. Tak, já jsem vám naposled říkala, že bych chtěla určitě nějaký bylinky a tak, no a tady už mám teda zasazíno, už mi něco i se klube, takže tady mám bylinky, tamhle jsou rajčátka a tady okurky, takže zatím se jim daří, tak mám velkou radost, takže to jsou udělány teďka nově tyhle dva záležitosti. Tak, tady v tom změti je schovaný šeřík, co jsme kupovali v Obi a ten je takový růžovo-bílej, takže to jsme dali sem. Že by to bylo hezký, kdyby tady pořádně jako rozkvět a byl tady velký keř, protože tady taky neutěšený. Jsou tady nějaký různý květy, ale neptejte se mě, co to je, vůbec netuším. No a jinak tady jsme zase klasicky u mých česneků a jahudek, těm se daří dobře si myslím. Jsou už docela dost velký ty česneky, já je každý den vlastně zalévám, když teda neprší.
tady jahůdky. No a nově, teďka momentálně, jsme tady udělali cukety. Mamča chtěla, jsem se divila, a vzadu je lilek. Takže mám tady takovýhle malej zase záhonek udělaný. Snad se to chytne, doufáme. Je to takový pokus o mil vždycky. Ale uvidíme, já si myslím, že by mohlo. Tady je celá ta půda pěkná, my jsme tam ještě půdu hezkou přihodili. Poslední poklad, co jsem vám chtěla udělat, a teda ukázat, je tenhle záhon vytvořený, protože tady předtím byla obří halda té zeminy, která byla zaprvé zarostlá tady tím vším. A my jsme tady chtěli udělat záhon kvůli dýním. Mám tady teda zasazený dýně Hokkaido, takhle šestici, kdy teda jsme udělali takovýhle záhon, obehnali jsme to těma kostkama. A mám to tady, no, tak uvidíme. Já budu moc ráda, se chytnou, protože ty dýně mám ráda. A mám ráda i Halloween, takže takovýhle záhon. Dělali jsme to, myslím, 2x3, protože ty dýně mají být od sebe nějaký metřík, plus mínus. Takže jsme jim tady takhle věnovali celou tu plochu. Protože mi stejně, mě teda vadí, že tady je takhle vidět, jo, to je jedna věc. Ale my teďka budeme objednávat z netu bambusový zátarasy, aby se nebylo vidět, a budeme je sem přidělávat i ze strany zahrady, protože prostě rozhodně chceme soukromí. Takže tak, ten vrch. Jinak tady jsou ještě tyhle ty žlutý tulipánky, ty ještě kvetou, ty červený už teda odrostly. No a tady v tomto zvláštním místě je teda pivoňka a ta už tady má připravený pupenec, že by kvetla, takže tak. A kdo přišel? Čau, Majo. Maj. Čau. Co ty, tulačko? Majo. Tak co, kam jdeš? Ty si tady takhle, chceš to, jo. Ty si tady takhle chceš válet. Ty si tady takhle chceš válet. Máš špinavá. Aha, tak jo. Tak prej. Majo. Maj. No, tak jenom byste viděli, že Maja tady s náma stále je. Stále dostává na popot. Viď, že jo. Ono se prej dneska a. Viď. Dostala z kapičku, tak doufám, že už jsi bez klíšťat a tady těch sajrajtů. Viď. To je nepříjemný, no. No, ano. No jo, ty jsi naše číča, viď, zahradní, no jo. No jo, tak tady máme Máju naši. No, takže tak. Tak já si myslím, že tady už celý ten, nevím kolika denní vlog jako ukončím. Víte, ono je to jako těžký podle mě točit vlogy, když nejste pořádně doma. A nechodíte na nějaký různý schůzky a teda. A neděláte si, co chcete podle sebe, protože já samozřejmě chodím každý den do práce. A jediný program mám pak jako odpoledne, že jo, takže to je taky složitější, ale chtěla jsem vám ten vlog natočit. Možná tam budete nějaký zajímavé věci, máte tam ode mě ještě ten slevový kód na Fit Day, takže určitě na tom mrkněte, protože já to mám teda za poslední dobu strašně ráda. Ať už to jsou nějaký ty smutíčka, nebo právě si dělám ty dívance, ty mám hodně ráda. Ty si dělám hlavně o víkendu, protože to mám nejradši, mám na to čas. Takže to by bylo asi všechno. Já doufám, že se vám tady takovýhle ten souhrnej vlog líbil. Určitě mi dejte vědět, jestli byste třeba chtěli zase někdy něco takového natočit. A zatím se mějte krásně. Ahoj.